Kořenova uvádí Tisíc a jedna noc. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová. Ale mám jednu podmínku. Jen jednu noc. A zůstane to mezi námi. Nijak se to nedotkne mé práce. Všechno? Dobře. Potom si vezmu peníze. V hotovosti. A kdy? Zítra večer. To víš, že se uzdravíš, Káve. Už to nebude trvat dlouho, víš? Jdi se sestřičkou, chci mluvit s maminkou. Dobře. Tak pojď. Je na tom špatně? Pane Atelo, už mám peníze. Poproste tu dárkyni, ať přijede. Paní Šeherzádo, požádat je mohu, pane, ale... Atelo. Sehnala jsem. Zítra vám je dám. Zítra. Zítra. Podívej, co říkáš na naši počítačovou místnost? Vypadá výborně. Kolik máte počítačů? Nevím. Onure, kolik jich tam je? Ukáž, mami. Úžasný. Onure. Víš, kolik počítačů jsme dali do té místnosti? 30. To je skvělé. Udělali jste velmi záslužnou věc. Liceum Muhsina Aksela. Gratuluju. Máte štěstí. Kéž uděláte něco podobného na památku vašeho otce. Inč Allah. Naše chemická laboratoř. Už jsi ji viděl? Ne, neviděl. Jaká je? Dobrá? Dnes tam jdeme. Říkala jsem, že před otevřením uděláme poslední kontrolu. Skvěle, a pak vás zvu na večeři. Díky. Co ty, Onure? Dnes večer mě omluvte, Sevalo. Nepřijdu, mám práci. Máš práci? A jakou? Prostě práci. Nechápeš?
Moc ti děkuji, Nadide. Ale, mami, prosím. Mami, proč ne? Řekla jsem, že ne. Nerozumíš tomu? Ale, mami, SG máma koupila ještě i ty už modré. Už se fakt zlobím. Mami, prosím. Jdi si hrát se sestrou. No tak. Dědu z toho hluku bolí hlava, tak jdi. Co to tam řešíte? Víte, tatínku, u kamarádky viděla nové bačkory a chce, aby jsme je koupili i my. No tak. Dítě z toho bude mít radost, tak mu je kup, děvče. Nekažte malé radost. Vidíš, i děda to schválil. Ale je to zbytečné. Pojď sem k dědečkovi buket. Ale koupíte jen ty bačkory, ano? Tati? Jasné, dědo. Ty nejdeš? Necítím se dobře, synku. Jsem nemocný, ale ty jdi. Možná se zastavím po obědě. Chceš mu něco vzkázat? Ne, ne. Tak se uzdrav. Mami? Naschledanou, synku, a příjemnou práci. Děkuji. Jdu v méně božím. A co je dneska s mámou? Proč se na tátu tak tváří? Co by bylo, Alike malé? No, ta záležitost. Otec nedal peníze pro Ahmedovo dítě. Co je to za ženu? Otec říkal, že nedá, tak proč na něj pořád tlačí? A co je s ní? No, kdo sám spadne, ať nepláče. Když se chceš ženit bez otcova požehnání, je jasné, že dopadneš takhle. No tak, nech toho. Nejsem vážně v takovém stavu, abych myslela na nějaké cizí dítě. Cítíš se dobře? Ptáš se mě na svého syna? Na oba dva. Tak příjemný den. Mohu to už vzít? Vezmi, vezmi. Oh, jak se třesu zimou. Mám příšernou zimnici. Udělám ti lipový čaj, tatínku. Uleví ti. Já vím, co by mi udělalo dobře. Mamina jogurtová polévka s mátou. Aha. Nadide, jdi a uvař mi tu polévku. Takovou, která bude s mátou opraženou na másle. Nemet, drahá. Uvaž panu Buránovi polévku. Takhle ráno? Kdybych ji chtěl odnimet, tak ji to řeknu sám. Já chci takovou, co vaříte vy. Jak si přejete, pane Burhane? Pyžamko? Tak a je to. Po obědě si trochu pospíš, aby si se rychle uzdravil. Kam dneska večer půjdeš, maminko? Za kamarádem. Potřebuje s něčím pomoct. A já jsem mu to slíbila. Proč nemůžu jít s tebou? Miláčku, nemůžeš jít. Tebe bude večer hlídat teta Benu. A ani v noci za mnou nepřijdeš? A zítra ráno už přijdeš? Přijdu. Benu přišla! Jde otevřít. Položením kabelu jsme jen 3 dny pozadu, jinak běží všechno podle plánu. Chci, abyste nám důvody zkuze oznámili i písemně. Když bude třeba, domovíme zkusku. Dobře, pane. Tu máte. Děkuji. Kdy se jede do Dubaje? Nevím. Musím prozkoumat situaci. Prozkoumat situaci? Vždyť ten projekt vede člověk jako lev. Jak to myslíš? Jak to myslím? Nevíš, koho jsme zvolili do vedení? Přece Šehrezádu. Tak počkat, ještě jsme nic neviděli. Onure, co se děje? Najednou se z tebe stal podezřívavý člověk. To jsem byl vždycky. A projekt za $1 miliardu jsme vložili do rukou neznámé ženy. Já nechápu, jak můžeš být tak klidný. V lidech se vyznám, kamarád. A když ti říkám věří, tak jí věř. A v jaké věci? V každé. Jseš si jistý? Ano, jsem. No. A že bys neměl být. Proč? Ty něco víš? Kašli na to. Tak podívej, kamera.
Jestli se něco zjistil, myslím, že bych to měl ale vědět. Ale nezjistil. Jen je předčasné jí věřit. To bude dobré, uvidíš. Už jsme milostivé ten projekt svěřili. Když zjistíme, že to nezvládá, něco vymyslíme. Ona to zvládne. No tak, Onure, podíváme se na tu vaši školu. Potom ženy zabavíme něčím ženským a večer půjdeme na panáka. Už jsem ti říkal, mám práci. Jakou práci? Co tajně děláš za mými zády? No, tak co? Mám schůzku se ženou. No, takže ty máš rande, no, paráda. A známý? Neznáš. Kde jsi ji potkal? Na jednom místě. Aha, vyhýbáš se odpovědi. Kašli na to. Počkej, je to vážné? Jestli ano, tak to chci vědět. Nic vážného, dobrodružství na jednu noc. No taková dobrodružství si až příliš diskrétní. Bude v tom něco jiného, co? Nic, jenom si užijeme. Tak užijet. Je aspoň pěkné? Stojí ti za celou noc? Nevím, uvidíme. Žije v Bursě. Je to můj starý přítel. A je velmi bohatý. Zavolala jsem mu a vysvětlila, v jakém je Kán stavu. Říkal, že mi pomůže. To je ale kamarád. Jen tak mu zavoláš a on vytáhne bum 150 tisíc. A proč by ne, Benu? Když začnu s tím dubajským projektem, všechno mu zaplatím. Jednou vydělám víc než pár drobných. Šeherezádo, řekni, je to vážně jen kamarád. Jasně. Proč se směješ, Benu? Je do tebe zamilovaný. Zbláznila ses? Říkám ti, že je ženatý. Jen kamarád ze školy. Byli jsme na architektuře a on byl na strojárně. Dobře. Ale řeknu ti, že se mi to ani trochu nelíbí. Nechce tě dostat do postele? Vůbec ne. Znám i jeho ženu. Dokonce ona sama mě pozvala. Jak myslíš? Ještě mi ukaž, co mám dát Kánovi k jídlu a kdy bere léky. Samozřejmě. Myslím, že brzy usne. Benu, zlato, moc ti děkuji, že jsi přišla. Paní Nigar dnes hlídat nemůže. To nestojí za řeč. No vidíš, to je ono. Děvčata, musí vám to řvát tak nahlas. Stište to pro boha. Buket, nevidíš, že dědeček je nemocný? Proč si to pouštíte tak nahlas? Nekřič na děvčata. Z té raní polívky ještě něco zbylo na Dide? Ano, zbylo a uvařili jsme i čočkovou. Tebe se neptám, Nimet. Ptám se mé na Dide. Ta raní polívka ještě zbyla? Zbyla, pane Burhane, ohřívá se. Dobře. Otče? Ahoj. Durmas se dnes zastavil. Chce pronajmout náš obchod v Gerikpaše. Přišel osobně. Co? No, povídám mu. 40 tisíc dolarů odstupné a 5 tisíc nájem, jestli souhlasíš. Dal už zálohu. $1,000. A ty jsi si je vzal? No, jasně. Podívej. A koho se ptal, jestli to můžeš udělat? No, vždyť. Ty jsi to neříkal? Synu, už jsi slyšel, že by Durmas zaplatil 2 měsíce po sobě? Dej to sem. Allah, ochraňuj můj zdravý rozum. Jedinou barabiznu ti nechám pronajímat a ty si najmeš největšího podvodníka v celé zemi. Proč by to měl být podvodník? Začni už konečně používat mozek a prober se. Pane Burhane, jogurtová polévka ohřátá. Polívka? To si můžeš dát se svým synem. Já budu zatím litovat, komu nechávám bohatství, co jsem zuby nechty vydělal. Hlupákovi! Ty máš rád koláče, viď? Ano. A jaké koláče máš nejradši? Ty, co dělá máma. Ty jeden maminčin mazánku. Až maminka odejde, budeme se dívat na telku, jo? Máma mi koupila novou pohádku. Podíváme se na ní spolu. Určitě, zlatíčko. Budeme se dívat, na co budeš jen chtít. A proč mě dneska máma nevezme sebou? Jde někam, kam děti nechodí, proto. Ale ty mi radši pověz, jestli jsi byl někdy v mini Turecku. Byl. Vážně. Máma mě tam vzala. A co jsi tam viděl pěkného?
Bylo tam velké mauzoleum. A co tam bylo ještě? Mešity tam byly. A ještě? Ještě tam byl takový most. Ty jsi šikovný. A viděl jsem i palác s věžičkami. Ach, ty jsi tak sladký. Takového krásného chlapečka, jako si ty bych chtěla mít. Víš to, zlatíčko? No a ještě je tu poslední kousek. Papej, nebo ti ho sníl. Ano, pane Attilo? Paní Scheherazádo, mluvil jsem s dárkyní. Je ráda, že máte peníze. Potvrdila, že přijede. Ale určitě je máte, protože zítra jí koupím letenku. Paní Scheherazádo, nebude nějaký problém? Ne, nebude. Žádný problém. Pěkný večer. Vám. Otec šel spát hladový? Je to jeho věc. Můžu mu tu polévku odnést. Vítejte, pane Honore. Dobrý. Váš stůl je připravený na práci. Děkuji vám. Odneste mi to do pokoje. Samozřejmě. Vítejte, pane. Děkuji. Burhane, dnes půjdete spát hladový. Přinesu vaši polévku. Sedněte si tu na chvíli. Nadide. Říkám vám, sedněte si. Říkala jste, že je potřeba 150 tisíc dolarů? Na léčbu toho dítěte? Burhane, ty... Ty peníze jí dám. Vnuk je podobný Ahmedovi? Ano, je. A je také podobný vám. V kolik přijede? To je skvělé. Velice děkuji. I vám pěkný večer. Polila jsem vám ji rozpuštěným máslem. Děkuji. Nadide? Víte, co jste mi řekl? O tom, že mám poslechnout svědomí, že mě jistě probere. Probralo mě. Za 39 let už znám svého muže. No. Vím, že máte ve skutečnosti dobré srdce. Je to výborná polévka. Dobrou. Jen jste ji tuším trošku přesolila. Srdce mě bolí. Velmi mě bolí srdce, pane Burhane, ale hned jí zavolám, že dědeček ty peníze dá. Dědeček dá? Mhm.
No dobře, ale jak ji najdete? Ha? Máte snad na ní číslo? Mám. No, tak zavolejte, když vás tak bolí srdce. Volané číslo je momentálně nedostupné. Zavolejte později, prosím. Mobilní telefon je vypnutý. Dáš si něco? Ne. Noc je černá. Tady jsou peníze. Thank you.
Fakt už toho mám plné zuby. Každý den je s někým problém. Natrefím někdy na seriózní personál. Vem jemnější sítu a řádně prosím. Když si vybíráš zaměstnance, musíš mít vyšší nároky. Nejenom pěknou tvářičku. Ale neříkej, když jste brali tu novou architektku, dívali jste se na její výkon nebo na její vzhled? S jejím místem nesouvisí krás. Krásná vážně je. To může být. Ale nás zajímají její pracovní výsledky. Která že je krásná? Jedna architektka, co pracuje u Kerema v holdingu. Jen začala a už při první práci dostává vysoké ocenění. Při první práci se vždycky jede na plný plyn. Chce jen udělat dobrý dojem. Uvidí se až za pár měsíců. Vážně? Kolik společností si doteď řídila Harry? Nemusím nic řídit. Já tomu rozumím. Tak to. A mimochodem, kde je Onur? Proč nepřišel? A proč tě Onur tak zajímá? Co? Snad se ti nemusí zpovídat, kde je. Proč jsi dneska večer tak proti mě? Jen jsem se ptala. Nevím, jestli jsem protivnější já, nebo tohle prostředí. Radši půjdu. Počkej, jdu s tebou. Šeherezádo, všechno v pořádku? Po našem hovoru jsem znervózněl. Tady jsou peníze. No, peníze? Tak brzy, vždyť je teprv... Přijede dneska v noci. Hned zítra začneme s léčbou. O, je vám dobře? Všechno dobře dopadne. Khan se úplně uzdraví, věřte mi. Naschledanou. Kdybych panu Onurovi řekla, že můj syn má rakovinu krve, myslíš, že by mi dal 150 tisíc dolarů na jeho léčbu? No, já nevím, že Herzádu. Víš, 150 tisíc dolarů to není malá suma. Ani pro takového boháče. Ale jedná se o život mého syna. Myslíš si, že nemá svědomí? Tolik let už pracuji v Biniapi, ale ještě jsem vážně neviděla, že by ten člověk měl nějaké svědomí. Pan Onur je velmi bezcitný muž. Tak myslíš, že nedá? Jak chceš, zeptej se ho. Ale podle mě ti nejen nedá peníze, ale ještě tě obviní, že jsi lhala, že nemáš dítě. A jestli tě vyhodí, co budeš dělat? Oh. Bože, bože, udělej zázrak, prosím tě. Prosím tě, pomoz mi. Ať seženu ty peníze.
Toto je dar stáří, synku. Myslím, tahle brzká rána. Když je všude kolem ticho a slyšíš jen ptačí zpěv. Když jsem byla mladá, vždycky se mi ráno špatně vstávalo z postele. A teď, jen co vyjde slunce, otvírám oči. Zestárla jsem. Nepovídej. Vždy ty nejsi stará. Prostě po ránu nemůžeš spát. To proto, že tvůj otec vstával brzo. Kdyby bylo po mém, ještě bych spala. Tak jsi měla spát. Proč jsi žila podle něj? Protože to dělal takhle a takhle. Kolik už je to let? Mám zapomenout na tvého otce? Nebo na tu ženu, co ho od nás odvedla? Na oba. A hlavně na ní. Jenže to nejde. I kdybych chtěla zapomenout, ale na tu noc, když nás tvůj otec opustil, na tu nezapomenu nikdy. Byla taková černá noc. Byla to strašně černá noc. Na tu nezapomenu. Černá noc. Nedá se zapomenout. No, radši to už nechme být. A ty jsi přišel proč tak časně? Je neděle. Nemohl jsem spát. A proč? Šel jsi spát tak brzy, že jsi nemohl usnout? Příliš se vyčerpáváš. Mám o tebe strach, synku. Máš přece tolik zaměstnanců, architekty, takové i onaké. Vždyť nemusíš všechno dělat sám, ať za tebe pracuje tvůj personál. I tvůj otec byl takový. Kam jdeš? Pryč, mami. A snídaně? Nemám chuť. Hopi, hopi, hio, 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 hio. Dobře, to stačí. Stačí, stačí, stačí. Dědo, ještě, ještě. Já už nemůžu, skončil jsem. Dědo, můžu se s tím pohrát? No, vem si to, Adi. Podívej, co mi děda dal. Ukáž. Ne, hele, děda, to bylo jiné. To ukáž. Chci se jen podívat. Prosím, pane Burhane. O, raní káva. A vedle kávičky lokum. Líbám vám ruce, Nadide. Rádo se stal. Získala jste moje srdce. Mami, a mě nedoneseš? Tebe ať obslouží tvoje žena, Alikemale. Má žena dělá jen pro mě. Tak Fizum, připrav mi to tak, jako máma. Já jsem to dostala, zeptala jsem se, ať jsi to měla dlouho. Je to moje. Přines mi to okamžitě sem. Běž. Honem. A podobně se neběhá. Pojď sem, zlato, zapletu ti vlasy. Pojď, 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 sedni si, tak? Dnes je neděle. Snad nebudeme celý den sedět doma. Pojďme někam na piknik. Kde to bylo, Alikemale? Už jsme tam byli. Nějaká zelená oblast. Myslíš Gezelsuju? Ať se jmenuje, jak chce. Objednáme grill a něco si tam ugrillujeme. Co ty na to nadjde? Dobře, i dětem se to bude jistě líbit. To by bylo fajn. Ano, pojďme. A mami, vemte si ty modré šaty. A k ním tu diamantovou broš, moc vám sluší. Už dlouho jste ji neměla na sobě. Dlouho jsem tu zlatou sponu neviděla. Ty jsi blázen, Fizu. Na piknik se nenosí diamanty. A proč ne, drahý? Šperky se nenosí jen na svatbu. Tak, vstávejte, ať už jsme tam. Dobře. V českém znění. Kateřina Lojdová, Jan Šťastný, Filip Jančík, René Slováčková, Jan Vlasák, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Petra Hobzová, Vojta Hájek, Hana Igonda Ševčíková, Jindřich Žampa, Aneta Talpová, Anna Marie Šedivková, Radana Hermanová, Růžena Merunková, Michal Holán, Zuzana Hikišová, Svatopluk Šuler, Karel Richter a další. Zvuk Jiří Bartoš. Produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář. Dialogy a režie českého znění Jiří Kvasnička. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.